Tak, můj kanál. Jakmile někdo přijde, tak youtube.com/channel/UCVQ5B4MEVTX94S1SVISR podtržítko RA, to jsem já. Jo, tak tam Takhle, jo? Jo, tak tam všichni z mojeho, teďka co se na mě díváte, na ten stream ti dva lidi, tak tam se můžete jít podívat na rohlíka. Streamuješ, jo? Jo, na mixeru už jsou dva lidi. Taky bych to mohl zapnout, no. Hej, jinak jako ty subové celkem spadly, co jsem ty dva dny nevysílal, tak to spadlo o nějakých 30 dolů. To jsou takový ti, co přijdou a nic se neděje, tak pak odejdou. No. Třeba vím o tom, že ten user jedna, tak toho tam už zase nemám, ten někam zase drhl. Ahoj Lily, pojď se dívat na stream, hodím ti tady link do popisku. Já půjdu. Tak, správce. Ještě takhle. Céčka, já spírám céčka, není to léčka. Jen takhle do pohody, já sbírám céčka. Čau, Luke. Céčka jsou super. A jo, céčka jsou super. Towers of Doom. OK. To si nepamatuju, jak se hraje. To je to, kde jsou ty oltáře. Jo, takový to, jak se bijou třeba tři oltáře a musí se prostě co nejrychlejším doběhnout a pak se to střílí, ne? Nebo tak něco. Jo. Jo. No, když to sebereš, tak to vystřelí, no. OK. Tak, akorát. Jo, tenhle. A tady tohle. What the fuck? Tam mapu jdem to. Já ani nevím, co hraju. Aha, Brightwinga. No, ta porta. Já půjdu za tebou, no. Sice ty jsi specialista, ale tak to je jedno. Tak já to budu odstřelovat stejně ze zadu. To je takový. Tak. No to je Maltel. Proč mu to nedal ten polymor? Asi tohle. Čau. Čau. Víte na streamu. Zareč. No, my jsme začali s Ockem, no. Nevadí. Nevadí. Nevadí, jo. No mana.
Jo, vidím. Dva supporti. Na jedné lajně. A on je jeden oltář, to já se portuju. Kde byl ten druhý? Druhý nebyl, nic ten. Vystřelili teďkom. Máme už o 8 životů mít, takže byli dokonce 2. 3 byli. OK. To jsme si všimli trochu pozdě. Počkej, mi teďka zmodaná. Jo, vlastně tohle není pík, ty jo. Tady můžou být vlastně dva proti sobě stejní. Můžu. Správně, správně. Čau Silvanáru. Nebo Silvo, čau. Máš, vítáme, jo? Jo, teď přišla na stream. Hola, hola, hocka, říkáše. Rezaví ti i rohlík. Tak ona by mě měla slyšet, ne? No, nevím, hej, jo, vlastně, jako já to mám na Bčkovým kanále, snad ho nemám vyplay. Jo, je zaplay, měla by tě slyšet. OK, OK. Dali jsme vůbec kill? Jo, 3 killy. Nice. A jak se ti daří dneska, Sluby? A oh, ty už to píšeš, jak se nám daří. No, nám se daří skvěle. Odběry se klesají, ale tak jako nějak nám se to nevadí, furt máme s tím hrát. No přesně, na Discordu furt někdo je, takže s někým hrát pořád. Tak, Počkej, my zůstáváme na tom midu, nebo jak? Měli bychom jít na ty oltáře. Někdo se mnou na ten levit, na tady tenhle. Já jdu s tebou na ten levý. Protože já tady solo můžu tímhle tempem. Jsem v podstatě mrtvý asi. Jo, možná jo. Máš, dostali jsme aspoň jeden. Jo. Jo. Sebrali jsme oba, dohnali jsme je. Ne, sebrali jsme oba. Ne. Tam to sebral ten Azmo, druhej. Aha. A jo, jenom jeden, no, jsme sebrali, jo. Neumím počítat. Tak, cooldown na healu silnou. Máme novu, aha. Já jsem si nevšiml za celou dobu teda. Doufám, že jako to někdo s tím spod tím něco udělá jako. Ta nová už tam tlačit to. Tak na tom topu je to Azmo versus Azmo. Já si vezmu ultinu a pak to budu pushovat normálně. I když vlastně no. Tady je to na hovnu, tady se nedá učit točit do kóru, že? Tady bych si vzal ten Blackpool spíš. Záleží ale co jdeš za. Já jsem s tím ještě nehrál ani jednou, uvidíme no. Já si vezmu asi. A co to máš za to? Co?
Co jsi skilloval, Ečko nebo? Pečko normálně. Pečko a miniony. No, Ečko tak vůbec. To si můžeš dát Blackpool. Pojď. Najedu jasně na siege damage tady za teď ten build. Já jsem si vlastně vybral na hovno vůči mapě, ale tak na quicku nevíš mapu, že? No, nevíš, no. Já třeba když jsem hrál ty vikingy, tak jsem měl štěstí, že jsem byl na Garden Terrorovi. Což je jedna z nejlepších map pro ně. Kde jsou ty altáře? No, už není. Byl jenom jeden na midu a ten chtěl sebrat Azmodan. Někdo na bot, jsou tam ty. Ne, to nás modám. Mám pocit, že tě ta Kassia nemá ráda. Taky jsem si všiml. Nechápu vůbec proč jako. Teď jsem se s váma snažil dojít, akorát protože už to bylo v prdeli. Tak jak to teda funguje to R-ko? Hodím to někam a je to kolem R-ko mě nebo to je někam? Sebe. Pod sebe dáš a když použiješ jakýkoliv talent nebo když stojí prostě jakýkoliv tvůj spell nebo ten minion když stojí v tom tvůj, tak má bonusovou damage plus 75%. Jo. Ten Azmodan to přežil. Má to tam ještě jednoho týpka. Vidím ho, no. Au. Tu fortu by to chtělo zničit. Možná. Tady tohle. Jo, minion stopneme. Dneska se to nějak seká, ale... A nevím proč. Proč mi to dělá? Teď se ukáže, jak to jde u tebe. U mě to jde s lagama. Momentálně. Takže asi takhle. A oni jsou oltáře? Ne, nejsou. Jsou tady oltáře. Dole. Tady pomůžu téhle paní. Těsí. Ale stejně střelíme za míň, protože oni na tom jdu seberou tu portu. Jestli teda vůbec vystřelíme. Tak. A ještě tu Lily. Kdyby jsme dali, tak by to byla libovka. Ta zagra je tady dobrá, no. To uděláme jednoduše asi, berte to někdo. Těsně. Těsně. Au, to bolí. Ti minioni bolí, no, tak ani ten oltář nebudeme mít. No jo. Škoda. Meet your duel, grave keeper. Tak, Grand Psychical Armor. Now. No, už máme jenom jednu fortu, no.
učit. Já jsem si chtěl porno na to miliona, to nebylo. Tak, a já to chci. Nevím, co jsem chtěl udělat. Asi ne, že? Ne, nevím, co jsi chtěl udělat, sorry. Tryhardím. Ne. Aha, Silva, Sylvie, tak to, tak doma taky spousta práce, no. A ve, ještě práce a teďka. Ještě prostě tady streamujeme, no. Respektive hrajeme tady. A vůbec nám to nejde, jako, teďka. Škoda. Tak já hraju postavu, co neumím, že? Třeba. No tak hrajeme stejně quick, že jo, tak od toho ty ten quicky jsou, že jo. No, právě no. Už bych je to nechal sebrat, protože... stejně to já si zbytečně zdržovat. Stejně umřeme. I když možná bychom nemuseli. Jo, už vím, co jsem chtěl hodit. Odkaz na Discord. Jo. Jo, hodit odkaz na Discord, to je dobrý nápad. Tak. Dobrý, je to tam. Lidi, nezapomeňte sledovat Rohlíka. No, přesně tak, já si myslím. I tak je fajn, že si kluci najdete čas na streamování. Hej, tak musí si prostě, víš co, když hrajem, tak to prostě zapnu a zare. A jsem tam si s váma povídám, pokud tam někdo je. Tak já to taky zapnu, že když streamujeme, nebo když hrajeme hotspot, tak to zapnu, že? Protože na nic jiného teď ten to OBS kanál nastavené, takže nic jiného vlastně streamovat nemůžu. To je škoda. Co má jako nějaké vyšší požadavky. Stukov tady umřem, nožem. Ale level má jsme na konci byla stejně, tyjo. Škoda, škoda. Increase polymorph duration. Bounty, si jo, já si umu tohle. Mám mi to vzít ještě furt? Tam asi budu nejdřív. O, tady nám stojí kemp předtím, bychom ho teoreticky mohli nechat projít, ale tak... nějaké ty XPčka ještě můžeme nafarmit mezi tím. Třeba ty fortu, kdyby jsme zničili. Na topu. Jo, a já nemám otevřený čep, kdybych si to tu mohl otevřít. Tak. Už se na teleportuju. Že dík? O, stejně jsme mrtví, takže jako to je jedno. Takže je to úplně jedno. Hlavně, že tak asi jak cítla pětkrát, jo. No. A vidíš to, ještě jsem MVP, tyjo. to jsi nebyl ty. To nikdo neví. Já jsem si je tak říkal, jakože věřil jsem tomu, že to si ty, jenom jsem...